Ahoj, vítám vás u nového videa. Jak rychle stáhnout filmy na Ulož to z roku třeba 2017. Takže jdeme na to. Jdeme na to naše známý Ulož to, takhle nahoru si to napíšete. Chvilku počkáte, kdo má pomalej internet, tak si chvilku počká, bohužel. Nebo spíš pomalej nový počítač. Za to se omlouvám, že to takhle trvá. Takže jednoduše si takhle dáte 2017, samo to vyběhne takhle v češtině CZ AVI, to si dáte. Po nějaký chvíli vám vyběhnou všechny filmy v češtině, které už vyšly v roce 2017, nebo teprve ještě vycházejí v tomhle roce. Tady máte třeba, který je ten pravý, nebo John Wick 2, to už je tady dlouho, nebo tady máte nejnovější novinku, co je taky americký bojovník nebo zabiják. To si takhle rozkliknete, takhle si dáte to naše známý stáhnout rychle, nebo to by se vám mělo otevřít takhle ta tabulka. Ten počítač je čím dál tím víc pomalejší, za to se vám omlouvám, buď si to můžete stáhnout takhle rychle za 54 minut, to máte poplacený, anebo můžete dát pomalé stahování, takhle si zadáte ten náš kód, to už jsem vám ukazoval, takhle jednoduše to dáte, dáte stáhnout, film by se měl začít stahovat, film se začíná stahovat, tady pak kliknete na tohle a můžete sledovat přesné jeho stahování, kolik máte rychlosti a kdy se vám to přesně stáhne. Tady vidíte, že můj internet jede takhle, je staženo teprve 5 MB, je to docela velký, takže to bude trvat 3 hodiny. Já už tenhle ten film mám, takže hnedka jak skončí tohle video, tak to zruším, protože jsem to viděl už včera v češtině. No a pak pokud nechcete třeba filmy z roku 2017, tak tam můžete jednoduše takhle naťukat třeba 2016 a udělat úplně to samý. 2018 tam je jenom jeden film zatím a to je s Jean-Claude Van Dammem. Je teda 2017, ale píšete tam, že je 2018. Myslím si, že v češtině ještě není, je s titulkama. Já v nejbližší době budu dělat videa recenze na filmy. Bude se to jmenovat recenze filmů. Nevím, kdy přesně tohle, tahle ta série začne, ale doufám, že brzo. A tady můžete vidět třeba Grimsby, akční komedii, která je fakt dobrá. Tady ty většinosti těch filmů 2016 už mám. Ne všechny, ale nějaký z obliby už mám. A pokud třeba chcete, máte nějaký oblíbenýho herce, tak stačí jenom napsat tady jeho jméno. Tak já mám třeba toho Stevena Segala. Nic proti jiným hercům samozřejmě. A takhle dáte úplně to samý CZ AVI. A měli by vám vyjet úplně všechny filmy jeho v češtině, který jsou nadabovaný. A nebo když chcete nějaký třeba novější 2016, tak za to stačí jenom napsat 2016 a oni vám by měli vyjet to, ale nějaký 2016 už nadabovaný má zrovna tenhle můj oblíbený herec, anebo když nemáte rádi třeba Segala, tak si můžete jednoduše udělat to samý a to je, že takhle, že tam napíšete jiný jméno, třeba já nevím, já se vám omlouvám za tu pomalost, třeba tam píšete Jean-Claude Van Damme, CZ AVI úplně stejně a rychle vám to, no, podle internetu vám to rychle najde všechny jejich filmy, které jsou nadabované a ty, které nejsou, si bohužel musíte najít trochu jiným způsobem a to když tak v druhém díle tohoto videa. No a tady máte všechny, by tady měly být skoro všechny filmy, které jsou samozřejmě nadabované v češtině a ty si můžete jednoduše stáhnout úplně stejným způsobem, jako jsem dělal předtím. Tímto se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa, třeba u druhého dílu. A zatím ahoj. A ještě jsem vám chtěl říct, že pokud se video líbí, tak dejte like, pokud se nelíbí, dejte dislike, pokud se vám líbí videa z mýho kanálu, tak můžete dát odběr a uvidíme se teda u dalšího videa nebo u druhého dílu. Ahoj.